Takže jo, hoši, já vás vítám u dnešního nového videa. Po dlouhé době, po opravdu hodně dlouhé době, jsem to skopol, kurva. No nic, víceméně, jedem na závody dneska. Závody jsou tady v Lašťanech, takže já teď jedu pro Tomáša s vozejkem. Takže nicméně, jedu pro Tomáša, jedem ke mně a ode mě pojedem po ose, protože ode mě ze Štarnova je to, já nevím, 2 km do Bělkovic, což je v pohodě. Tak jo, já se vám ozvu asi, až to budem u Tomáša nakládat a uvidíme, co bude. Zajímavý bude, jestli nás vůbec s těma speciálama pustí do závodu. Protože mají tam psaný, že bez viditelných úprav a no, kdo viděl ty naše dva speciály, tak to asi pochopí, proč to tak je, ale uvidíme, no, když tak si uděláme výlet a pojedeme polítat trošku po lese a na večer, no, a bude mě klid. Tak, tady přejede přejezd a cesta je rázem normální. Tak, uvidíme. Volal jsem mu, prej už je venku. Závod. Dneska je i ta 12 hodinovka, ale neměli jsme čas připravit stroj a jakože tady měl... No, myslím si, že čas je to poslední. Čas, peníze a prostě nebyla ani chuť to připravit ten stroj, tak jsme si řekli, že se podíváme tady na ten noják místní. Jestli nás tam pustí, jo? Protože tam je napsaný, že to je bez viditelných úprav. Nebo... Takže tak jako... bydla, výfuk, hlava, rám, kola. No, takže prakticky není babeta tady tohle sto, takže... Uvidíme, co vám to řeknou. Thank you.
Jako na čtyři horeti, že když za tebou kilometr nikdo není. No. Dobrý. Už to je pilo, to je pilo jak svině. Ty pičo, v poslední zatáčce. Ty vole, zase ne v poslední zatáčce.